Jaký brankář byl v historii fotbalu nejdražší? To asi vím, ale dokážu vyjmenovat všech 29 nejdražších za celou historii? To se dozvíme v dnešním videu. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a po docela dlouhé době vás vítám na stránce Kopačák, kde se právě objevil kvíz zaměřený na brankaře. Kvízu uvidíme 29 políček pro brankaře, kteří v některé fázi kariéry měli hodnotu dle Transfermarktu přesahující 25 milionů eur. Což znamená, že tohle je historický kvíz, netýká se to jen současnosti, ale i těch minulých brankařů, těch minulých hvězd. Ovšem brankaře z dávnější doby tam nenajdeme, protože Transfermarkt začal s odhadováním tržní hodnoty hráčů až kolem roku 2005, takže ty starší období tam asi nenajdeme, nicméně si myslím, že stejně ty hodnoty 25 milionů eur a výš se začaly pohybovat právě až po tom období, takže snad to nebude pro nás nějaká velká překážka. Byl bych moc rád, kdybyste dali pro kvíz aspoň 1500 lajků, pokud se vám bude líbit. No a my se do toho pustíme. Ještě mě teda zajímá nápověda, kterou tady určitě máme. Ta nám zobrazí klub toho golmana v době jeho nejvyšší hodnoty. Takže momentálně nejvyšší tržní hodnota golmana, nebo nevím, jestli to bere podle momentální, ale asi ano, je Slovinsko, což je jistě Jan Oblak. Tady asi není nad čím váhat. 90 milionů nám to tady hlásí Brazilce, tak to bude pravděpodobně Alisson. Německo 90 milionů je určitě Neuer. OK, počkej. Takže by to byl jako Oliver Kahn v té době? Ne. Moment, německý. Ježišmarja, Ter Stegen. Proč mě dřív napadl Kahn než Ter Stegen? 75 milionů Belgie je podle mě úplně jasné, to je prostě Thibaut Courtois a to ani není šance, že by byl někdo jiný. A pak tady máme další Brazílii, což bude určitě Ederson. Tak, máme 6 z 29, což bylo velice rychlé teda. Sakra, tady mě teda jako hodně trápí tohle gruzínské jméno, hoši. Tak to si myslím, že jsem asi jako v životě neslyšel o gruzínském golmanovi. Každopádně bych pokračoval tudy. 70 milionů eur, tak to bude pravděpodobně Kepa Arrizabalaga. OK, tak ne. Tak v tom případě já bych tam zkusil švihnout Casillase. Ten se tady objevil, ale já až za 35 milionů eur. Tak počkej, španělský golman, tak to bude asi potom Sanchez Chelsea. Taky ne, 32 milionů. Jsem čekal, že ta jeho hodnota se vyšplhala daleko výš. Itálie 65 je asi Donnarumma, abych předpokládal. Portugalsko, Lopez? Není to nebo počkej, nepíše se SS, ne. Takže by to byl Patricio někdy v kariéře? OK, taky ne, ale to počkej, tak to začíná být čím dál horší. Kamerun je Onana, to je jasný. I když teda ta jeho cenovka zrovna neroste, spíše má jako sestupnou tendenci, bych řekl. 45 milionů se sem ale každopádně vešlo. Francie 45 milionů, že by Joris ve své největší slávě, je tady ale za 30 milionů. No kouká tam na mě to Česko, tak já doufám, že to je Petr Čech, je to tak. Fakt jsem nečekal, že mě to bude tak trápit hned na těch prvních políčkách. Za 70 milionů eur, španělský golman. No máme tady, vidím tady Anglii za 40 milionů, takže by to byl třeba Pickford. Jordan Pickford je tu také. Teoreticky Henderson podle mě mohl mít v jednu dobu jako fakt velkou hodnotu, ale nebylo to tak. Švýcarsko bude pravděpodobně Sommer. Ne? Tak Kobel musí být. Yes, je to Gregor Kobel. Itálie 40 milionů, já nevím, třeba jako asi bychom měli zkusit i Buffona, jestli se sem ještě nevešel. Ano, vešel se sem, ale za 35 milionů. Tyjo, tak tady se nám to jako duplikuje. Jako možná Meret v jednu dobu. Ano, Alex Meret, nebo možná i teď, nevím, jakou má hodnotu fakt jako na Transfermarkt. Já se moc nedívám mimo nějaká jako takováto videa. Dobrý je, že už nám chybí jenom 12 men a nespotřebovali jsme vlastně skoro žádný čas, takže můžu krásně přemýšlet a váhat. Vidím tady Argentinu, tak to bude určitě Martinez. Vidím tady Polsko, to bude můj úhlavní nepřítel Vojta z Češny, kterého neumím do... Počkej, ono to nějak... Ty vole, já to nenaučím se psát do konce své fotbalové YouTube kariéry. SN, jo, já se normálně zaplatím nějaký kurz polštiny, abych se tohleto jméno už konečně naučil napsat, ty vole, fakt to není možné se mnou. A co nám tu teda zbývá? Anglie, Francie, Portugalsko, Španělsko, Německo, Španělsko, ta Gruzie, tak to jsem úplně mimo, Itálie, Španělsko. Tady by možná daleko víc té nápovědě pomohl třeba rok, kdy to bylo, jo, protože teď, když nám to tam zandá Itala, tyjo, tak nevím, jestli mi to pomůže. Co ještě španělští golmani nějací, jako kde chytá nějaký top golman ze Španělska, jako mě napadl třeba Adán, to je blbost. Jak se jmenuje ten, ty vole, co chytá za to?
za Athletic Bilbao, kámo, jak se jmenuje ten borec. Ale 70 milionů eur Španělsko, ty vole, koho zapomínám, že to jako nemám takového goliše. Když to není ani nikdo z té minulosti, Casillas, ty vole, to nebyl, nebo Casillas tu je, ale na jiné pozici. Ještě tu máme Senegal, tak to je Mendy, tak dobrý, tak máme aspoň 20. 20 z 29 je podle mě fakt jako dobrý výsledek. Ježiš, ještě De Gea jsme zapomněli, určitě tu bude David De Gea, výborně, tak. Nevím, proč jsem si na to vzpomněl zrovna u Anglie, ale máme Davida De Gea. No, ještě jsou tu dva Španělé. Teoreticky Valdés třeba v historii, ne. Další golman, jako když není Donnarumma, Buffon, kdo ještě takový jako, nebo Meret, Marchetti. Nevím, jak se píše Marchetti. Už nic, půjdeme asi do nápovědy. Portugalsko Porto. Francie AC. Počkej, já jsem nenapsal Majka Maňána. Ježíš Maria, já jsem ho nenapsal, já jsem byl přesvědčen, že už ho tam mám. To je samý Arsenal tady, kámo, ti Španěle. A počkej, cože? Portugalsko Porto, kámo, kdo chytá za Porto? A když to... Počkej, López, nebo López to nebyl. No Anglie by mohl snad být z toho Arsenalu momentálně Ramsdale. Dobrý, tak aspoň něco. Španělsko, Arsenal, že by Reina? Ne, ale Arsenal Německo bude asi tím pádem, ježišmarja, jak se jmenuje. No, do nedávna jsi tam chytal, kamaráde, teď už tam nejseš, já vím, ale jak se sakra jmenuješ. Do nedávna jsi měl 85 v FIFA, v EA, FC a tak. Ježiš, jak se jmenuje. Leno, dobrý. Berde Lena máme. Ty vole, Gruzínce z Valencie fakt jako nevytáhnu. Itálie, Tottenham Hotspur, ježišmarja, no, já vím, ale to jméno teďka si vzpomenout, ježiši. Teď nedávno jsem se díval na nějaký zápas Tottenhamu, on chytal, ježišmarja, jak on se jmenuje. Jak jsem tam byl zvyklý roky na Jorise, tak si to jméno nejsem schopný vždycky vybavit. Španělsko Arsenal, ty vole, to mi jako fakt nedochází. Athletic Bilbao, já taky vím, kdo to je, ale já si teď nemůžu vzpomenout na to jméno, on chytá i za repre. Jako přemýšlím nad těma reprezentačníma golmanama, kdo tam teď chytá, ale prostě já si vybavím fakt jenom Lopéze a Rue Patricia, ale to musí být někdo úplně jiný, že jo. Ten navíc ani jeden teď v Portu není, tam může se to taky týkat nějakého staršího golmana, že jo. Španělsko, Arsenal, kámo, počkej, to... Není možné přece, abych toto nevěděl. Jako času mám dost, mám 3 minuty 30, můžu nad tím tady bádat, ale já se bojím, že si na to nespomenu. On je nějak Vicario. Yes, dobrý. Guglielmo Vicario, to bych ani nevěděl, že má takovéto křestní jméno. Valencia mě teda jako dostal, to fakt jako netuší. Arsenal, španělský golman, ty vole. Já jsem tam jako tam se protočilo hodně golmanů, že jo, tam z Češny tam chytal, teď ten Ramsdale, Ryan, vole, kdo tam byl? To Atletico Bilbao, já si to prostě asi nevzpomenu, to asi nevytáhnu, mě tam furt skáče ten Adán, ale to není on. To je podle mě ten golman, co třeba na Euro promáchl, dostal úplně debilní gól, myslím, že to byl on. Já to asi vzdávám, dámy a pánové. Mám sice ještě 2 minuty, ale já to z hlavy nevytáhnu. Dali jsme 79%, což je vlastně průměrný výsledek, nějak o 0,5% jsem byl lepší, tak jsem teda zvědavej. Diogo Costa, ježiši. No. David Raya, tak toho bych si fakt nespomněl. Unai Simon, jasně, no ano. Tohle bylo jediné jméno, které bych fakt asi vytáhl, kdybych jako měl třeba 2 hodiny na přemýšlení. Giorgio Mamardašvili, vůbec netuším, kámo, to se normálně vygooglí, kdo to je. Jaký mladý golman teď z Valencie chytá tam a to vůbec jak La Ligu jako moc nesleduje, Valencie nehraje ani poháry, tak to vůbec nevím, tyjo. Je to 23-letý golman z Tbilisi. OK, jako ale myslím si, že jinak můžu být s tím kvízem relativně spokojený, jako Diogo Costa mě štve, to jsem samozřejmě měl vědět. Unai Simona jsem vlastně věděl, ale prostě jsem si nemohl za boha vzpomenout na to jméno. A Raju bych nevytáhl a Georgiho Mamardašviliho v žádném případě, to jako fakt jsem netušil o tady tomhle borcovi. Fakt jako se přiznám, že jsem absolutně nevěděl, že tady tento hráč jako existuje. Každopádně jinak ty nejslavnější samozřejmě jsem nakonec vytáhl, někde zbytečně s nápovědou, třeba Majka Maňána, ale jinak to dopadlo fajn, já si myslím, že ten kvíz docela povedl, já doufám, že jste se zabavili. Samozřejmě jste měli kvíz dole v popisku, takže jste si ho mohli vyzkoušet. Pokud se vám zadařilo, tak rozhodně dejte palec nahoru tomuhle videu a napište, jak jste dopadli. Napsat to můžete i přímo na Kopačák, kluci budou určitě rádi, protože dělají super projekty. V popisku také najdete můj Instagram a další věci, které by vás mohly zajímat. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.